Máme 4 hráče, 2 útoční, 2 obraný, útočící hráč s míčkem, útočící hráč bez míčku, obránce bránící hráče s míčkem a obránce bránící hráče bez míčku. Slouží hlavně k tomu, abychom si dokázali dobře popsat a konkretizovat jednotlivé situace, ve kterých se může hráč na hřišti objevit, a ulehčují komunikaci s hráči a potom práci na jednotlivých dovednostech.